Dobrý, ale jako kam mám asi tím koukat? Jako to je sice hezký, že mi tady kreslíš, kam mám koukat. Já tam koukám, já to vidím. No. A já se tam potřebuji trefit třeba, že jo? Tě nenapadlo? Asi. Nejspíš. Pojďme střílet znova. Tak znova. Nabít. A vystřelit. Ne. Špatně. Ještě kousek doprava. Takhle. Znova nabiju. Tam nevystřelím nahoru, že jo? Jo, aha. Jo, takhle. Moment. Ještě ne. Ale prd. Teď by to mohlo být. No vidíš, to se povedlo. A zkusím to znova. Jo. Tak čo, vidím, kde to tady asi bylo, že? Yes? Lempl není zas takový lempl. No vidíte to? Aha. A všímáte si, jo? Klávesnice jak bliká podle světla v obraze. No, tak nic. To byl pokus o vtip. Tak, a co teď? Lukas, vole. Tak co teď? Jdeme sem. Mu tady nechal takový bordel. Oh, co to je? Co to je? Jo, aha. Že já ty věci dám do té polohy, ve které to mám nakreslené. Počkej, to mi nevychází, ale... Zává, že já musím jako hodně přes. A pak to tím hodím vrátím zpátky. Tak to vůbec moc nerozumím teď. Já to pak ukážu nějaký hry třeba. Já nevím, jak to mám udělat.
My jsou od sebe hrozně moc daleko furt. A mám, tak to zkusím takhle. Jak to mám udělat? Co je to za blbost? Ještě to má funkci tohle, něco z toho. A! Tak to bude ono. Úplně nechtíc, ale trefil jsem to. Tak, co tady máme dál? A pozor. Pozor, pozor, pozor. Že bych to jako hned trefil na poprvý. Jako vážně? Takže se s něčím má hýbat, ale já nevím s čím. Jo takhle, že na tom jako něco bylo. Má to být jakoby tím roz... Tou koulí sem, jo. OK. Dobře. Pokud čteš tento dopis, znamená to, že mi okolnosti nedovolily vrátit se zpět do dílny a potvrdily se moje obavy. Obavy o mé nejnovější dílo a poznání učiněné za celý můj život. A ty ale nescházej z cesty a pokračuj. Sleduj indicie a stopy, které jsem byl schopný pro tebe zanechat. OK. Aha. Moment, tady se otáčí ta hlava. To jsem nevěděl. Co pak já vím, jak to má být? Nic nedělá, jako. Moment. Co takhle by to být mohlo, ne? Proč to se zasíná? Já tady zase vidím kulový. Co je za blbost? Tady to mi ukazuje úplně jiný obrázek. Tomu to fakt jako nerozumím úplně.
Aha, ono to schválně tady mění od stíny, abych tam neviděl. Vždyť jo, proč ne? Mám to si s tím poradit tak. Vidím velký kulový. Ale takhle by to šlo asi. Jo, tam může být asi cokoliv. Ne. Jasně, ještě se spav. Není problém. Ty ne. Ale já jo. Že mi to tady stmavuje a roztmavuje obraz. Nebo je to rozhozený, že? Ale no tak. Já si to snad pustím přes stream, nebo já nevím. Vy to na streamu musíte vidět taky? Jak mi to dělá na schvále? Velký kulový. Vždycky, když to stmavne, tak jsem v té správné pozici s tím hejbu. Hele, takhle. A takhle. A teď bych tam měl být. No, jsem tam, ale nic to nedělá. Což je divný. Ale tady bude ještě něco jiného v té místnosti. Nebo v tom bude nějaký jiný fígl. Ta místnost totiž tmavné a světlá. Hele, a tady Honce taky něco, nějaký mechanizmečky, mezečky, hejblátka a ta hýlka. A tohle to jsem asi vyřešil už. Jsem vyřešil. Počkat. To je divný. Říkám, že v tom bude nějaký fígl ještě jiný. Tady nic není, ale... Moment, to zkusím ještě jinak. To není možný, ale tohle... Přece... No to snad není možný ani. Oni to tady takhle zašili a schovali, jo. Jo, no. Tak to jste málem lempla dostali teďka. Takhle. Takhle. Jo, výborně. Ono to totiž funguje úplně jinak.
mě vůbec nevychází. Ne. Takhle. Ne. Jdi to křivo. Ty vole, to se mi snad jenom zdá. Já nevím, podle čeho to mám trefit, jo? Takhle. Takhle. A takhle. Yes! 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 Ty krása. Dobře. To mi asi neporadí, co? Tak. Zkusíme takhle. Takhle. A takhle. Ne. Nic to nedělá. Aha. Jasně. A je můj. A neuděláš nic. Se za mnou, otevři se. A je to tohle. Já. Něco se rozbilo. Mám takový pocit. Čau, Radku. Neříkejte mi, že Lempl něco dohrál. Jsem v zahradě za domem mistra Leonarda. Je skutečně velmi opatrný. Toto místo je plné překvapení. Vážně? OK. Tak mi ukažte tohle překvapení. Tak mi žádný nevidím. Kecáš, vole, tady nic není. Ukecavej. Tak co tady mám hledat? Jako tohle, jo? Hej, tak odkud jsem přišel? Asi jako odsuď? OK. Co bude týkat tohohle? Nějaká děura. Nic, jo. Měl bych se podívat blíže na dveře krypty. OK. Je tam sám celou dobu. No vidíš. Ale s tímhle tím se bude muset něco udělat. On to má nějaký háček. Mhm. Kovový nástroj, ano. Yes, kliká. Rukojeď kosy.
Nemá se s tím zase něco udělat, jako rozložit, zmáčknout, nebo tak něco? Asi ne. A rukoveď kosy? Jo, složil si složená rukoveď. Mhm. OK. Dobře. Teď osobně si myslím, že tady nahoře se bude dávat tohle. Ne? Což je divný teda. A když to říkáš, tak to říkáš. Ale tady 100% přijde tohle. To jsem si víc než jistý. Tak. Dřevěná hřídel, jo. Čemu je mi dobrá? Kocoure, koleduješ si? Já nevidím tam nic. Ne. Že by ta hřídel přišla do tohohle, ta blbost. Ano, kocor se rozhodl, že hodlá mě nějakým způsobem zase vysírat. Na ruce je tam něco napsané? Kde? Na ruce? Pojď sem. Podívej se. No, počkej. Přijdeš ještě jednou. Na ruce má něco napsané? Na který? Cože? Přes kukátko? Přes kukátko u přesýpacích hodin? Přes jaký kukátko? To nejde? To není zrcátko! To je ten Oculus, vy zrcátko. No, dobrý, jo. Tady akorát vidím, že má napsáno Morse. To je celý. Jo, takhle, tím, že na to přesto koukám, tak je to kukátko. Tak to bude kukátko. No dobrý, no, tak je to kukátko. Když to říkáte, tak to tak bude. Ale já nevím, co dál. A tady vidím akorát jako nějaký název. Ale to je celý.
Nápověda žádná, jo. Tak budu zkoušet tady kombinace. Tak to asi nebude úplně to pravý ořechový. Ale ty jsi stále taky u Minecraftu. Počkej, co má s Minecraft co společného s tím letím? Teďka malinko nechápu, co má společného Minecraft s tím, co hraju. Dobrý, tak jako on tady frér má něco vytetovaného. Mors. Mors a jako... Ve spodní části dveří uprostřed je ornament a pod ním nějaká škrábance. Aha. A dál. Aha. Skládací dřevěná rukojeť, jo. Takže tohle to přijde poskládat s tímhletím. A máme z toho šroubovák. OK. Dobře, ale kam ten šroubovák píchnu? Jediné, co mě napadá, tak jde tady do té dírky. A s tím jsem jako všechno vytáhl, že? Tady nic není. Tady asi těžko šroubovák jdou. Dřevěná hřída. Myslím si, že by stálo za to prohlédnout kosu na soše vlevo důkladně. Kosu. Dobře, když říká důkladněji, tak prohlížím důkladněji a nikde nic nevidím. A! Tak tohle by mě fakt nenapadlo teda. Jakože bych tohle odšrouboval. Jo, šroubečky, mechanismečky, mezečky, to je pro lempla. Jak dělaný? Hele, klíč dokonce. Sebral si zvláštní klíč. Výborně. Jo, a ten zvláštní klíč jako jde ještě různě nastavovat, jo. Dokonce jsem ho poskládal. Nadlempla báječný úkol. Ale jako kam dál?
Já fakt nevím. Furt je tam nějaká aspoň logika oproti Poldovi, T. Lukas, tak teď jsi to vychytal. Teď jsi to vychytal, to máš velkou pravdu. Protože v Poldovi prostě to nemá logiku, že? A mi to dává nápovědy. Přesýpací hodiny, které drží pravá socha. Jo, tak vidíš, to mě jako fakt nenapadlo. Že by jako tady nahoře mohl být ten klíč, jo. To mě fakt nenapadlo. Otočné válce s písmeny. No a ty otoční válce podle mýho přijdou sem. A ten název, který on tady má na té ruce, Mors, tak to je to, co já musím dát tady dole. Tak. Hustě vyměnil tu hlavu. Ty krásy, co s tím? Aha. Sebral si páka. OK. Kam bych tu páku asi tak mohl dát? Tak to fakt nevím. Jako sem, že bych jí dal. To je blbost. Že bych s tím vypáčil tohle. Ne. Jaj. Už mi to přestává myslet. Jedna, dva, tři. Aha. Moment. Počkej, jakže to bylo? Jedna, dva, tři. OK. Tak jsem debil. Tak jsem debil. Jedna, tři. Ty vole. Jedna, dva, tři. A je to tam. Lukas, jako kdyby si neznal Lempla. Já mám rád mechanizmečky, mezečky, tady koukej. Aha, vůbec nevím, co s tím. Ani nevím, čím se tady jako točí nebo netočí. Otevřít lehce spodní čelist?
rozhubené marno. Super. Mám. Aha. Pozor. No vidíš, já jsem se mi hodí tohle. To je úplně optimální. Očividně něco chybí, jo. Ale co a kde? Tyhle, co tady může chybět? Tady tady očividně něco chybí, jo. Tak. To jsem zavřel. A dál co s tím, jako? Je kravina. Co musí makat už? Přece musím být schopný s tím pohnout, ne? Když mám ten šroubovák. A? To říkám. Že by mě to tam už konečně pustilo. Yes. Ne. Říkám, že ještě ne. Hej, jak to mám jako otočit? No ty vole, ne, ne. No tak to je něco pro mě. Moment. Tohle přehodím. Otočím. Tohle přehodím. Tohle přehodím. Ty vole. Hej, já nevím, jak to má být, jako. Tak to vůbec nevím. Ten střed je napevno. Ten je úplně pevný. Yes.
A čet jako po 3,5 hodinách už mi to jako moc nepřemýšlí. Ach jo. Neměl jsem tušení, že tu měl Leonardo další tajemnou místnost. Když tu procházel, musel mi tu zanechat nějaké indicie. Čet! Ono ti to předtím pře... Ty vole, Lukas. Ne, představ si, že mi to nepřemýšlel. Ty, já jsem docela tuhej. Hele. Já jsem docela jako koženej. Přiznám se. Hra je to jako úplně pecková, byl bych rád, kdybyste mi napsali třeba, jak daleko jsem před koncem. Igor, hra je super, ale loučím se, už na to nevidím a mám rybu, umírám. Ještě dej hočku a půl. Ty krása, hele, tak já si musím dát ale něco k jídlu. Takže si dovolím prostě aspoň 10-15 minut pauzu. 5 minut. Musím udělat pití a musím aspoň najíst, tyjo. Kdy bude nové video z Huntera? Chceš nový video z Huntera, Radku? Mohli bys dát nový video z Huntera? Hele, já se jdu napít. Takže, napijem se. Moc krát děkuju. Aspoň mě tady nenecháte chcípnout žízní. První člověk, který mě nechal dneska napít. Jenom tak jako mimochodem. Aha, Lukas, tak to jsem nevěděl. Ono jich tam je víc takových, co se hodně hráli na YouTube a tak. Hele, máme tady nějakýho strejdu schovanýho. Mrknem na něj, jestli náhodou. Dobrý, OK. Já, hele, sebral jsem mu meč. Mě nebudeš přehazovat, dé. Už je to tady. Mě nebudeš přehazovat. Náhodou Lukas dneska poslal 700 bytíků, jako. Bude o hodinu dřív, o hodinu díl stream, jako. Hele. Tak, jdeme. Na něj. Co by tady mohlo být jako? Já bych ho tím mečem nejradši bodnul. On by se rozsypal. A bylo by vyřešeno. Hele, něco bude 100% tady v tom prostředku, jo. To o tom žádná. Já nic nepřehazuju, já jen přihazuju. Taky dobrý názor. Vy jste se vás zbázili, kucí. Ach jo. A v každém případě moc krát děkuju. Jako čím víc se budete přehazovat, tak... A těch mých 500 teď nebude o hod kudy. Čím víc bytíků bude, tak tím bude lepší grafika. Ach jo. Ale já nevím, ty, co tady by na ně mohlo. Tak zkusíme nápovědu. Uprostřed hlavní místnosti krypty je kamenný nárobek. Měl by si ho prohlédnout. OK. Uprostřed krypty je kamenný nárobek. Tak tolik bytu zase nemám, D. Jak nemáš tolik bytu? To se postupně nastřádá, víš? Kamenný náhrobek? Uprostřed krypty? Co za blbost? Aha! Já se tady můžu asi pohybovat. OK. Dobře. Měl bys si to prohlédnout. Lukas, co pak se tady není dá hrát? Není byt jako byt.
Ach, jo. No tak škoda, že Hretis nemá tolik bitů, víš co? Dneska ty grafiky jsou drahý. Ach jo. Ale jako já nevím, co tady jako s čím mám hejbát. Kocoure, podívej, chceš? Lehni. On ví, že na něj nedošáhnu. Z toho má ještě akorát srandu. Ale stoprocentně se to tady bude muset nějak zvedat nebo něco. Jediný, co mě napadá. Jsem včera a dneska zabejčil ve Valheim, to budeš čumět. Té. No, tak to jsi zase přehodil asi tak tisíckrát. Hele, meč. Super. Hala. OK, bedna. A co s tou bednou? Hala. No, a co s tím jako? No, a jsem v koncích. Protože já tady vůbec nic nevidím. To bude jak s Vipisem v Minecraftu, chvíli tam lempl není a pak jen šumí kapa. Náhodou, Minecraft jsem se už docela naučil, jo. Hele, tadyhle je taky nějaký klíč. Ty tady je to samý klíč. A samý nesmysl. Jsou tady nějaký provazy. Ty provazy vedou tady dozadu. Hala. Tady nějaký mechanismus. To mi zase připadá na klíč. Kam je to navede dál? Na přední straně náhrobku je truhlice. Určitě existuje způsob, jak ji otevřít. Tak by ses měl učit i Valheim, kde za chvilku půjdeme na 4 boss, kde ujímám i kámeny věci a železný a nejlepší zbraně. Kde? Tak to jsem zvědavej. Už mě nebudou zabíjet na první ráno. Ale já nevím, jak tu bednu mám otevřít. Že tady je to jako nějaký klíč, který já prostě nemám. Ten meč z toho nevyndám už. Měl by si přijít na způsob, jak ji otevřít. To ti nazaručuji, jde, ale lepší už to být nemůže. OK. Tak to ti nezabralo moc času to dohrát. Ale tady něco je. Asi jako evidentně. Na straně truhlice blíž ke dveřím, v její spodní části vedle kování poškrábané dřevo. Vicky poradila, kde co je, té. No, tak se to pak hraje jinak. Chápete to? Ale tady je to taky odřený. Tady je to taky odřený. Jako ono v podstatě tady je to všude odřený, že? Tady je upadlá hlava. To já vím, že to tady je odřený, že jo? Protože je to odřený i tady. Moment. Tam je to ještě nepustí, ale.
tady ten Lojza jako ten na sobě už nic nemá, jo. Kdybych ho tady třeba zatáhal za šulínka. A on by vypláznul jazyk. Ale tady má něco na hlavě. K tomu notesu jsem dostal Marvel, Strážci galaxie hru, která vyjde za 3 týdny. Jsem zvědavej, co to bude. Co pak poreferuješ? A já nevím, tyhle, co by to jako tady mohlo být. Jako tady mě to navádí někam jako na ten jeho předek. Tady mě to jako dovolí. Ale jako jinak mě to nepustí a krom toho meče jsem mu nic nesebral. Že to znamená, že jedině prostě, že by bylo něco tady. A nebo tady. Tady nic není. Tady je obraz. Tady bych nejradši rozsekal tím mečem. Moment, ale v tom obraze by něco mohlo být. Ne. Ale. Tady je nějaký mechanismeček, mezeček, ale momentík. Ne, tak tady se nechytám. Pohnout částí kování vedle škrábanců. Pohnout částí kování vedle škrábance. A to jsem udělal, že jo? Aha. Ty vole. Co to je? Mechanismus s pružinou. OK. Co říkáš? No a dál co? Jako sem, že bych to použil? Nebo sem? Ne. Tady do toho? Ne. Víte, kam bych to měl jako strčit? Nic se mě napadá, takže by to mohlo jako zafungovat tady vzadu. V něčem. Při bližším pohledu do otevřeného šuplíku se možná dá zjistit něco dalšího. Ovládací zvíhací mechanismus napojený na radu systém pohonu teplým vzduchem. No, tak tady asi těžko. V tom šuplíku je ještě něco. A tady jsou nějaký hejblátka. No a jak si jim pohnu, že jo? Respektive kam, odsuď a jak.
Ledaže. A to je blbost. Že by tohleto s tím mechanismem patřilo do toho šuplíku. Ne. Ha? Předmět ve tvaru kříže. OK. A teď ten předmět ve tvaru kříže. Patřit sem. Ne. To je dobrá blbost. Nebo jako, že by to patřilo sem? Ne. No tak když to nedám ani sem, ani sem. Na straně truhlice, odvrácené od dveří, se po odsunutí kovaného ornamentu objevila dírka. Dírka se objevila. Něco by do ní mohlo pasovat. Na straně truhlice. Odvrácené od dveří. Jo, tahle ta. Tak to pak jo. Yes. Dobře, skládací klíč. Je zajímavé, jestli Marvel hra bude strát za to. Hele, klíč, trec, rozložený. OK. A teď kam ten klíč jako pasuje, že? Tady do dveří? Já jsem teda žádnou díru nikde na klíč jako neviděl. Jediná díra, která tady je, tak je tahle ta. A to nemá s klíčem vůbec nic společného. Já vůbec nevím, jako kam by to mohlo pasovat. Ani náznakem mě nic nenapadá. Uprostřed strany truhlice, otočené ke dveřím, je kulatá krytka. Možná je pod ní něco důležitého. Ještě jednou. Uprostřed strany truhlice. Uprostřed strany truhlice otočené ke dveřím. Moment. Aha. Dobře. OK. Super. Kovová vlčí hlava. Je tady něco dalšího ještě? Aha, skládačka. Ty krása. To není ledáká skládačka. To lempl nedá tohle.
Nech tam poskládá. Já tam třeba je dostat. Pod otevřeným víkem truhlice je čtvrcový rebus, bylo by dobré podívat se na něj blíže. Snažím se. Já tohle asi jako fakt nevymyslím. Rebus je složený z několika posuvných dlaždíček s různými částmi těla háda. Určitě se mají správně seřadit. No to se tady snažím celou dobu. Že? Tak to tu chvilku je, tě počkám. Jseš hnusnej hretis. Co jsi posral? Potřebuji tohle dostat sem.